My sice ještě zatím neumíme databáze a nevíme, kdo všechno už má přístup tady přes ten formulář, jakože by se mohl přihlásit někam. To nevadí, k databázím dojdeme už velice brzy. Pojďme si ale to trošku jako nasimulovat. Pojďme, jdeme na to. Naši databázi nám tady bude reprezentovat pole. To znamená, dáme si jména, nebo dáme to rovnou jako name, když už tady máme anglicky ty názvy, tak si tady dáme name a uděláme si normální pole. A v tom poli budou v tom poli budou normálně jména, to znamená David, třeba Marek, Anna, Jana. To nám zatím stačí. A nás by zajímalo, že budeme chtít, když se začne přihlašovat uživatelským jménem, jo, buď David, Marek, nebo Anna, nebo Jana, tak aby to vypsalo, že můžou jít dál, jo, a jsou přihlášeni, a když ne, tak aby to vypsalo něco jiného. Třeba jako, že nemůžete se přihlásit. Jak to uděláme? Jde o to, že když člověk vyplní uživatelské jméno, tak to uživatelské jméno se nám vloží sem do username. To znamená, pokud já tady napíšu David, dám heslo a dám odeslat, tak se to David uloží do username. A my se ptáme, potřebujeme zjistit, jestli ten David v tom username je obsažený tadyhle v tom poli. Teď vás možná napadne, dobře, tak to pole jsme se učili procházet nějakým cyklem. Tak bychom to mohli v každém tom cyklu, jo, v prvním cyklu si načíst David a porovnat. Pokud to nebude souhlasit, tak Marek a porovnat. Pokud to nebude souhlasit, Anna a porovnat a tak dále. Mohli byste, ale je to zbytečně složitý. My totiž na to máme funkci, jo, vestavěnou funkci. My jsme si ji neukazovali, takže pojďme si ji ukázat teď. Takže já se ptám, if a ta funkce se jmenuje in array. Array je pole a to in jako v, to znamená jako je tam vevnitř, in array. A tady ono to má jenom dva parametry. Jaký myslíte, že to asi budou ty parametry? No tak nejdřív tam dáte to username a ptáte se, to, co je v tom username, je v tomhletom poli name, jo, a tak to tam hodíte. Nic víc, to je celý. Jo, a když nám vyjde, a je to normální podmínka, takže když nám vyjde, že ano, že username je třeba David, ono se to podívá do toho pole, zjistí, aha, David tady je, tak mu řekneme, hele, vyechuj nám, můžeš se přihlásit. Tak sválně, pojďme zkusit, jestli nám to funguje. Tak, doufám, že se uložil jsem, refreshnul jsem, ještě jednou, když tak. Dejme tomu, že to bude David. Heslo 1, 2, 3. Odeslat a můžeš se přihlásit. Což to bude někdo jiný. Třeba Markus, který v tom poli není. Markus. Heslo 1, 2, 3. Odeslat. Jo, tak to nevypíše nic. OK, to je fajn. Takže můžeme dát else. To znamená, že pokud to v tom poli je, tak vypiš, můžeš se přihlásit. Nebo spíš jako dával by asi smysl. Jsi úspěšně přihlášený, přihlášená. To asi dává větší smysl, jako že jsi se fakt přihlásil. Echo. Omlouváme se, ale zadané údaje jsou špatně. Nemůžeme vás přihlásit. Tak, jdeme na to. No, víte, že tady už jako začíná být docela sranda a vlastně využíváme všechno to, co jsme se postupně učili. Takže Markus, heslo 1, 2, 3, odeslat. Omlouváme se, ale zadané údaje jsou špatně, nemůžeme vás přihlásit. A, cool, ne? Takže tady jsme využili už nějaký, teda zase další podmínky. Tady jsme si ukázali novou funkci in array, která vlastně sleduje, jestli to username je v tom name a pokud ano, tak je to true. Vypíše tohle, pokud ne, tak vypíše tohle. OK, myslím si, že jsme zase docela pokročili. Myslím, že už to začíná být docela zábava a příště se ještě na formuláře podíváme.